Ahoj, zdravím příznivce kreování a mého kanálu, vítejte u dalšího videa. Dneska si zase po delší době uděláme zvěřinu. Mám tady takhle jelení plac. Nestřelil jsem jí, nedostal jsem jí, koupil jsem jí. Tak se na ní pojďme podívat. To rozbouraný. Není škoda, bylo to samozřejmě mražený, myslel jsem, že to bude v celku. Ale evidentně není. Možná tady budou i nějaký větší kusy. Ale jo, ale to už je hezčí, ale mě to úplně nevadí, protože to stejně budu dělat na menší kusy, nebudu to pít v celku. Tak si to pěkně osušíme. No a zbavíme to těch věcí, které nechceme, aby tam byly. Samozřejmě, když tam bude nějaký troška tuku, tak to tam necháme. Ale vlastně tyhle ty blány, co tam jsou, tak ty chcem dát pryč. Tak takhle zhruba bychom mohli mít očištěno, nic složitýho, nic úplně náročného. Samozřejmě nemusíte to brát úplně dočista, budeme to pěkně dusit ve finále, takže ono se nám tam toho většina rozpustí a co ne, tak si vyndáte. No a teď to chci na nějaký podobný zhruba takhle velký kusy, aby to bylo všechno na stejno, udělaný nebo aspoň podobně, tak si ty velký kusy takhle rozříznu, pěkně podíl. Možná se mi pak podaří vyndat ještě nějaký takový ty šlachy, co tam jsou vevnitř, jako třeba tady. No a tu kuchat nebudu, to bych to musel rozbourat úplně. Úplně v klidu to tam nechám. Přendáme na mřížku. Můžeme začít kořenit. Dneska teda použiju tyhle dvě koření. Pekan od Sakobastru, ten tomu dá úplně nádhernou chuť. No a jako základ dneska použijem tady to. Pěkně z vejšky, ať se nám to tam pěkně rozloží. Přidáme ten pekan. Otočíme. Samozřejmě to tam trošku mačkneme. A úplně to samé i z druhé strany. Máme nakořeněno a můžeme do grilu. Grill předehřátý na 155. Budeme dělat nepřímo, máme tam deflektory. Vyskládám si tam ty kusy masa. A zatímco se nám maso dělá, tak budeme k tomu mít cibulový zelí. Tak jsem si tady voupal takovouhle hromadu cibule. No a teď si prostě a jednoduše jenom nahrubo nakrájíme. Nic složitýho. A jenom vlastně ani nebudu krájet na půl. Jak vám to vyjde. Takže chvilka krájení. A budeme mít hotovo. Tak cibule takhle nakrájená. Jako další česnek. Mám tady takhle 4 stroužky. Stačí jenom trochu. Nemusí toho být nějak extra hodně. Tak rozmáčkneme dneska. Nasekáme. Tak to nám bude stačit takhle. Klidně to přendáme už k té cibuli. Ke zvěřině se samozřejmě hodí jalovec. Můžete to samozřejmě utřít hmoždíři. Máme si to takhle úplně jednoduše jenom nakrájíme, tak doufám, že mi to půjde. Tak, takhle parádně máme připravený jalovec, taky si ho klidně k tomu můžeme rovnou dát.
No a jako poslední potřebujeme slaninu. Já tady mám už nakrájenou na kostičky, tak mám ušetřenou práci. Samozřejmě je jasný, že kdo chce, tak může použít špek, žádný problém. No a všechno máme připravený, tak se jdeme podívat, jak vypadá náš jelen. Hodina je pryč, tak si myslím, že to bude tak akorát. Teplota mi teda vystřela na nějakých 175. No a hleďte, úplně nádhera. Změříme vnitřní teplotu. 65. Super. Myslím, že to je akorát. Tak si to předáme do gastronádoby, kde máme mřížku. Protože nechceme, aby nám to leželo, aby se nám to potilo zbytečně. Maso přikrém, dáme to do termoboxu. Za tepla si očistím rošty, aspoň trochu. Vyndám je. Vyndám si i deflektory. No a vidíte, mám to krásně roztopený, připravený. Tak si tam dám lornu. Na chvilku to zavřu, nechám ji nahřát. No a můžeme si tam dát odestovat tu slaninu. Tak na chvilku zavřem a za chvilku hned budeme míchat. Dáváme cibuli, česnek, jelovec. To je cibule jak do guláše. Ještě možná i víc. To možná trošku přehnal na to, kolik mám toho masa. Ale nevadí, to se dá určitě potom jíst i úplně jinak. Takže nic se nevyhodí. Zamícháno. Podojeme bílým vinným octem. Samozřejmě, kdo chce, může podlejvat i vínem. A my to budeme polivat dneska vývarem. Přidáme do toho tu naší jelení plec. Chceme, aby se nám to udusilo pěkně do měka. Přiléme i ten výpek, co se nám vykal vytek z toho. Přikopíme. Takhle na půl jenom dáme ty dírky na otočný, zavřeme a necháme pěkně dělat. Tak myslím, že by to mohlo být hotový. Pojďme se na to podívat. No, nádhera. Šťávičky samozřejmě tam musí zůstat, aby jsme to neměli úplně na sucho, protože žádný další výpek k tomu nemáme. Tak jenom doufám, že to maso už bude měkký. Bude to fajn. Tak si to pojďme sundat a můžeme servírovat. Zavřeme vršek, spodek už jsem zavřel. Všechno připravený, můžeme jít servírovat. Tak tady jsem si z domova přinesl bramborový knedlíčky. Zvedneme pokličku, tam dáme si to zelí cibulový. Ježiš, to je vůně. No a jdem si naporcovat kousek masa. Krásně, hleďte, super zakouřený. Vypadá to, že i krásně měkký už. A je to horký jak blázen teda.
Tak, tohle vrátím, ať nám to nestydne. No a takhle parádně. No a takhle parádně můžeme servírovat naší jelení plec s cibulovým zelím. A jako vždy to nejlepší nakonec, jen to ochutnat. Tak tady vezmeme kousek jelena. Knedlíček samozřejmě nesmí chybět. Bereme trošku zelí. Jo, malinka to tuší, nevím, jestli jsem ho přetáhl, nebo jestli jsem ho ještě nedodělal, ale krásně poživatelný. Cibulový zelí úplně úžasný. A samozřejmě domácí knedlík je domácí knedlík. No ale takhle dohromady skvělý, páječená kombinace, chutná to úplně parádně, za mě super. Tak to je dneska vše, kdo chcete, zkoušejte, do komentářů pište, jak vám to chutná. Sledujte mě na Facebooku, sledujte mě na Instagramu, tam se vždycky dozvíte, co je novýho. Mějte se a u příštího dílu zase ahoj.